Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zdraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek a jezevci. Tak dobře, Micko. Nejdřív tady budeš snídat ty. Vypadá to, jako bych ti nikdy nedal najíst. Páni, ty jsi měla ale hlad. Ha, chceš se proběhnout, viď? Dneska bych mohl udělat ta záklopná dvířka, co ti tak dlouho slibuju. Pak půjdeš ven, kdy budeš chtít. Mám chvilku na šálek čaje, konečně. Dobrá, Vášo, podívám se, jak roste můj salát. Pane Okurko, podívejte, všude jsou zajíci. O, to je nadělení. Přestaňte se živit mým salátem, kšá, utíkejte pryč. Jsi pašák, Azore, musíme to těm zajícům zatrhnout. Dobré ráno, Parto. Ahoj. Promiň, Micko, ta kočičí dvířka musí počkat. Panu Okurkovi likvidují zajíci salát. Ano, musíme rychle postavit plot. Takže, Maxi, ty se mnou pojedeš k Jackovi pro materiál. Dobře, Bořku. A ty, Týno, můžeš jet s Béďou kopat základy. Jistě, Bořku. Dokážem to vykopat? Jasně, dokážem. Zatím ahoj. Vypadá to bezvadně. Moc děkuju. Snad to ty zajíce zastaví. Tím jsem si jistý, Bořku. Ale Hugo bude tak hodný a ohlídá to tu pro případ, že by našli jinou cestu. Hugo vždy k službám. Hopity hop, hopity hop. Jsem nenápadný. Teď už je to na tobě, Hugo. Jedeme, Parto. Musíme se vrátit domů. Tak s Bohem. Tenhle váš nešťastný výraz na mě vůbec neplatí. Běžte, kša, kša. Výborně, jsem rád, že jste mě pochopili. Tak, co to má být? Co je? O, bezva pokus, jenže přes ten plot nepřelezete a létající zajíce jsem ještě neviděl. Kdepak, kdepak, na tohle jsme také mysleli. Bořek zasadil plot opravdu hluboko. Hugo, postrach všech zajíců znovu zasahuje. A nemyslete, že sem proklouznete později, budu celou noc vzhůru. To odhánění zajíců dá zabrat. Panu Okurkovi určitě nebude vadit, když se při tom hlídání trošičku natáhnu, že? Prima, bez obav, saláte. Teď už je v bezpečí. Oh,
Hugo! Co? Dobré ráno, pane Okurko, Hugo, k službám, je? Co je, Azore? To jsou mi věci. Něco ten plot porazilo. Něco obrovského. Dneska se pustím do těch dvířek pro micku. Haló, Božkovo stavebnictví. To snad ne. Hned jsme u vás, pane Okurko. Co se stalo? Něco v noci porazilo ten plot. Promiň, Micko, ale musíme se znovu vydat na statek. Víš ty co? Já to tam zajedu opravit a ty uděláš Micce ta dvířka. Díky, Týno. Hotovo. Je to opravené. Dala jsem tam ještě i pár opěrných sloupků. Moc děkuju, Týno. Zajímalo by mě, co mohlo ten plot takhle povalit. Podívejte se, našel jsem stopy nějaké příšery. Příšera? Jo, koukni. Měl jsem velké štěstí, že mě nesnědla. Přestaň vykládat hlouposti, Hugo. Ty stopy nepatří ani lišce, ani ovci. Bude lepší, když se vypravím do lesa. Třeba té záhadě přijdu na kloub. Půjdu s vámi, pane Okurko. Já taky. Poběž, Azore. Hugo, ty zůstaň a dohlédni na ty zajíce. Ale co, když se ta příšera vrátí? Nemůžete mě tu nechat úplně samotného. Hugo, už jsem ti to přece říkal. Nic takového jako příšery neexistuje. A zůstane tu taky s tebou Béďa. Opravdu? No tak dobře, Týno. Podívejte. Něco si prousilo drápky o ten strom. Jsi šikovný, Azore. Pane Okurko, detektiv Julče našla další stopu. Černé a bílé chlupy. Je to jasné. Myslím, že vím, kdo to naše záhadné zvíře je. Jezevec. Nevěděla jsem, že tu jezevci žijí. Azor chce, abychom šli za ním. Pojďte. Podívejte se, tady nejspíš bydlí. Opravdu? V téhle díře? Ano, Julčo, říká se tomu jezevčí nora. Tam dole je velké množství chodeb. Haló? Pane jezevec? Šš, Julčo, určitě teď spí. Vycházejí ven jen v noci. No teda? Teď už to dává smysl. Jezevci rádi chodí po stejných cestičkách. A jedna vede k potoku právě přes pole se salátem. Ano. A když se tam šli napít, ten plot jim stál v cestě. Přesně tak. A tak ho povalili na zem. Musí mít velikánskou sílu. Jenže, jak teď zabráníme zajícům, aby mi chodili na salát a přitom, aby se jezevci dostali k potoku? Tohle nebude tak snadné. Tak, dvířka pro kočky jsou hotová. Povedlo se mi to, co? Micko? Božek Šikula. Ahoj, Týno. Jistě, tohle bude těžký úkol. Micko, vystrašila si mě. Vydrž, Týno, něco mě zrovna napadlo. Hned jsem u vás. To jsou dvířka pro jezevce. Přesně tak, Maxi. Jezevci je dokážou otevřít a pak se zavřou stejně jako za kočkou. Ale, Bosku, proč to nemůžou otevřít taky zajíci? Ti nejsou tak silní, Béďo. Překoná to jen velké zvíře. Azor říká jako on? Ano, Azore. Co kdybys to vyzkoušel? To je náramné, Azore. Hora, skvělé, Bosku. Azore. No, Bosku, myslím, že teď už bude můj salát v bezpečí. Díky vám. Jsou ti jezevci stejně chytří jako Azor? To doufám. Mám nápad. Co kdybychom se tu večer sešli a všichni se o tom přesvědčili? To je skvělý nápad, pane Okurko. Myslím, že něco slyším. To jsou chytří jezevci. Ta dvířka fungují jedna radost.
můžeme za nimi? Vypadá to, že zmizeli někde u potoka, Jurčo. Dneska už je necháme na pokoji. Papa, Jezevci. Pěkně se napij.